Dobrý den, tady hlásí se vám mistr techniky kolců. A já se vám chci strašně moc omluvit za to, co jsem pronesl ve videu v minulém vlastně. Jo, zimní rady. Jo. A byla to taková zkouška a opravdu jsem dostal strašně moc dopisů, ve kterých píšete, že kolec žádný motor nemá. Skutečně je tomu tak. A prosím, omluvte mě, že jsem se v tomhle zmýlil a že jsem toho dopustil.